Česká televize s vámi manipuluje dlouhodobě a na mnoho témat. Ale tohleto téma je naprostou ukázkou už až arogance České televize. Na webu České televize vyšel článek s názvem Green Deal na emise zabral říká nezávislá zpráva. Evropská unie výrazně zlepšila své výsledky týkající se snahy o zpomalení klimatických změn díky zavedení zelené dohody, takzvaného Green Dealu. Současné hodnoty unijních emisí směřují k omezení dalšího nárůstu zemské teploty, vyplývá ze zprávy nezávislého vědeckého projektu Climate Action Tracker, píše to Česká televize na webu. Ten nezávislý vědecký projekt Climate Action Tracker, tak ten pořádají dvě klimatické neziskovky. A já jsem si o nich Něco našel. Tu jednu z nich sponzorují různé vlády různých států, například Německa, Nizozemska nebo třeba Norska. Drkivá většina vládních politiků z těchto států je zeleně smyšlejících. No, a druhou neziskovku, která řídí tento projekt, platí nejenom některé zelené státy, jako například opět Německo nebo třeba Velká Británie, ale i jiné klimatické neziskovky, které jsou například sponzorovány i Rockefellerovou rodinou. Takže se o žádnou nezávislou zprávu nejedná, vážená Česká televize. Jedná se o zprávu projektu, který je přímo financován státy a vládami, které chtějí a podporují Green Deal. Takhle to, přátelé, v novinách funguje a hlavně i s neziskovkama a Evropskou unii všeobecně.